jsi byl dávno z Husy Jan, před svatý koncil předvolán, že kázal, že byl Kristus chudý, což samozřejmě byly bludy. A koncil zval, to odvoláš, anebo záhy dokonáš. Důkazy nechtěj, jistě chápeš, že stačí, že to říká papež. Po létech jakýs Koperník za církvi chodil náperník, když vydal jeden útlej spisek, kde v náboženství díru vysek. Tu řekli mu, buď odvoláš, anebo záhy dokonáš. Důkazy chceš, tak začni kape, je jedna pravda, Písmo svaté. Tak přešly doby různých temen, Koniáš, Hitler, radši nemen. Nemenovat to není nutný, a byli bychom možná smutní, že bohužel i v této době má pravda občas strany obě. Když někdo trochu více umí a druhý tomu nerozumí, vždycky se najde Koniáš, co zve, tak tohle odvoláš. Důkazy nechtěj, nejsme svobci, musí ti stačit odznak moci. Obvykle stačí poslání, snad trochu více vzdělání.